Dámy a páni, Jan Kraus! Dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji, uctivě, dobrý večer. Dobrý večer. Dámy a pánové, tohle je zvláštní díl, protože je 1. října a vysílat se bude až 10. nebo 9., to je jedno, prostě nebude se vysílat v tom rytmu, jak jsme zvyklí druhý den. To se někdy tady s divadlem tak dohodneme, protože mají nějakou akci a my jim jdeme vstříc, třeba nějaký festival a podobně. Čili ale teď je klíčový okamžik roku, protože jsou zrovna komunální volby. A všichni mi říkali, že bych měl říct nějakou věžbu do budoucnosti nebo nějakou prognózu a já nevím jakou, tak to jsou komunální volby a všichni docela dobře vědí, koho volit. Čím je menší ta obec, kde se volí, tím líp se ví, koho volit a taky se dá volit jenom z těch, kteří jsou ochotní jak si kandidovat, tím je to vždycky trošku zúžený, ale tam máme docela dobrý přehled, kdo je kdo nebo lepší než v tom celostátním. Tak já bych v tom žádný nervák neviděl, já přímě řečeno mám úplně jiný starosti. Mně přišel mail, že to koření, co jsem si objednal, už je připravený, já si žádný neobjednal. A přišlo mi to mailem, tak jsem si říkal, to je nějaký překlep, nějaký jiný Jan Kraus, je to bolestný, ale jmenuje se tak asi ještě někdo jiný. A za chvíli mě přišlo, že to koření už je zabalený a že mě budou informovat o tom, kdy ho odešlo. Já jsem si říkal, no snad jim ten kořeněnej Kraus napíše, že mu to nepřišlo. Tak ten na to čeká, si to objednal. Prohlíd jsem si, co si objednal, nic moc. A docela drahý na to, jak nic moc. A ještě jsem se radoval, že jsem si to neobjednal já. A pak mě přišlo, že už to odeslali. A já si říkám, tak on se jim nevozývá nebo co? Protože jsem pořád spolehal na to, že si vysvětlí to nedopatření. Teď, než jsem sem šel, mně přišlo, že už to mám na poště a dobírka je 1500 korun.